Lie, dve sa treba. A ďalšia čestka len pre mňa. Hej, tady uprostred stromu byl koš. Tomu sa hovorí easter egg. Tu boli stromy bandažer. Tako, máš to isté. Ja nemám veľa dreva, chalani, mám iba 800. No, to nie je veľa. Ale ja už mám 400, to je malo stačiť. A koľko máš ostatných materiálu? 44 a 6. Málo. Ale dreva dám 9. Tak poď. Tu hunting rifle si zoberiem. Hej, a my sme ešte nedali žiadny kele, ako. Na čo? Na čo sú? No tak to je naša taktika, víš co? Oni ať sa pozabijej. No, presne. A my je. Potom ho dokončíš na konci, vlastne. Ty si najlepší tam. Tamhle je další čestka, a pro tu si jdu prostě sám. Jsme se nějak otrhli, hej. No, já jsem se otrhl, dobré. Super, já jsem se bloknul. Další velká potka, pojďte si někdo vzít tady. Tady je. Máte na tom červený mark. Já už nemám místo. Já mám 75 hen toho, shieldu iba. No tak ale já nevím. Tak se zabr... To je zase zbytečný používat. Tak se tady pojď staknout malý potky. Máte někdo malý potky? Mám. Tak je pojď staknout. Jsou na červený marce. Kde si ty kokot, tu ti jebe? To je tam, to jsem nechce jíst. Dělej. Vlastně je to cestou, takže pohodě. Já mám 999 drevo. Niko, niečno. No, kvázi, hej. To nej pritvoža taký ľud, čo bude z teba počúvať. Ticho. No je za mňa, hej, ja mám 200 nabrať, dojme štvorky. No neviem, ja ročia nepozerám, ja mám iba 102. Ja som strašne chudej. Máš som zase mňa. No je 166, ale tak. Má niekto saknuté bandaže? Mne zase, pozri, mne ostala zase zbraň za mňou a ja bežím bez... Ale mám campfire pak, na lepšie. Dobre, ja mám medkit. Ten pocit, keď ti ostane zbraň za tebou, ale ty bežíš ďalej. Ja mám to najlepšie proste. Tu je Česka, dojúť nehal. Veľká odozva na serveri. Ja teď jednu chci vylútiť, pokud sa tam dostanu. Hej, tady je další velká potka. Kámo, tri čestky, hej, tri čestky. Vodka, to zobereme hneď. Aká vodka? Vodka, chápeš, ako... bold action. Hej, tu chce, tu mi môžeš dát, jestli chceš. Ne, nechcem. Ja ti za to hodím dva veľký poťáky. Ja mám hunting rifle, môžeš si zobrať. Tu nechce, nebo jo chce, ja neviem. Jo, chci. Jaj, staré brokovnice aj... Počkej, ty seš tam vzadu? No, tu boli tri čestky. Tam boli tri... Seš tam vzadu. Tam boli tri čestky. To sem nikto nepadal, chalani, že tu sú normálne plné baraky stále. Počkaj. Strom už nie je taký, aký sme si pamätali. To čo? To vy? Hej. V podstate, hej. Tu je 29 ľudí je s nami. Dobre, no. To je low profile? Hej, ale sme celkom ako blbie v zóne. No, nie. Cesta naspäť bude dlhá. Teda... No, ale že by sme mohli spíš víc na kraj, nebo nieco. Hej, no, lebo sme stržili. Jsme uprostřed, takže na nás z každé strany budou moci jít, že jo? Co to nějak postavím v této díle, to nějak čo je? Dobre, já to zakempím tu, no? Ale jen pozračím, někoho neuvidím. Aha, grendík, boom hlava. No já stalo jsem bez té zbraně, vidíš, mám bez zbraně? A nie, už mám zbraně. Když to switchneš, tak se ti vrátí naspäť.
Já jsem bez zbraně. Aha, airdrop. Kde? Na 151. Tak chceš s to... Jo, jdem pro něj, pojďte. Vážně teraz? Jo. Jsme začal stavať. Aspoň se to naučíš, se to procvičíš pěkně. Ale počkej, nejde na to na kraj zóny. No a? Pohodě. A tak naše jsme rozměšení, čiže my to teraz vyhráme, teraz dáme výhru. Jo, máme, to je v pohodě už. A to vystrihnem. Teď by tam mohlo být naváděný raketomet a prostě i zven. Prostě to vystrihnem a zajte to zapojím na YouTube. Easy. Nice. Zase jsme v zóně. Je tam? Hand cannon. Wow. To nemyslíš vážně. Wow. Tu dostřeval. Nestřelaj zbytečně, nestřelaj, až prozradíš. Neprozradím. Pojďme si zatancovat, počkej, takto. Tancuj. Teraz. To je tak cool věc tej to hry, prosím. Ok, moja zbraň levituje vo vzduchu, ťažko padne. Dobre. Ty textury pre boha, to nemyslíte vážne. To vyzerá jak žalúč. Textury, proste vykreslené na ďaleko mám na maximum, hej. A potom aj tak textury, čo sú o nejakých 200-300 metrov ďaleko, sú rozpixlované. Ne rozpixlovaný, máš tam akorát takovú modelínu. No. Vyzerá to strašne. Nás hráčov? No, a z toho traja sme my. No, musia sa opraviť, že tak teda jedna. Aké to je malé, oni kde musia byť už, hej. Spomínaj, keď zakempíš. Niekto len tam hore bude. Asi nie. Vartovný. Ja bych šiel tam len za ten horizont, co máme na NEčku. Počkaj, čo tu je? Učiť tam len si dropnem pro drop. No veď to. Nejdeme pre neho, ideme tam vykempiť tých týpkov. Wow, tam je stávanie veľké. Teraz tak skápem, ja to cítim. A proč tam jdeš? Proč tam jdeš? Jo, jdem pro něj. Děkuji pro něho. Dobre. Já chci. Dobre, tak já vás nějak pokrím, hej. Já vás nějak pokrím. Ok, už ho zobrali, vidíš? Nesebrali. Akože nie. Aha. Tam. Aha, dobré, tak nič. Oh, nice, tak to beru. Čus. Co tam bylo? A máme trampolínu ještě. Super. Jenom legendary scar. Potom střeláš. Jdeme zpátky. Jsou tam? Jsou tam? My už jsme tady oba dva. My jsme tady všichni. Kámo, jemu tam normálně oblečilo. Dobre, pojď. Myslím, že to trošičku obstavit, počuji. Pojďme zpátky. Já bych šel zpátky tady, to je moc. In zóna. Jenom. Čiže si myslím, že... Sienim sa. Prostě ještě máme 10 lidí, víte co? Jsem zda, že počnem čestku. Wow. Komu to... On nás ignoruje. Hej no. Aha. Bo im končí zóna, takže ja si môžem po nich strieľať. Hej, tu sú. Ježišmaria. Ani hit som nedal, a sme sa ešte prezradili. Chalani, viete o to, že vám bude končiť zóna? Ale aj za 2 minúty. Lol. Co mi dal za ten go skoro.
Elimination, dobré. Tam ještě jeden, a to se stávají ty kokos, čo ti jebe. Je tady přímo, vedle mě. Já jsem to myslel. Je tam RPGčko, pozor. Lo, jo, to znamená. RPGčko. Kde, kdo, jak? Počkej, já mám to naváděný. 2-4. Guys, easy win. Tak pojď more, vypínaj. Mám to naváděný, boys. Ej, pojďte. Oni ma už vidia. Jaké by mě nie. Pojďte mě krejt. Já mám to naváděný RPGčko, boys. Tak chod do nich. A já mám jenom jedná, ale počkej, musíš... Víš co, se obestavět, no. Ty vole. Ty čo robíš? Wow. Pojď nahoru. Hej, lagy? Lagy. No, mně se to trochu. Tak pojď, vyhraj nám to. Kámo, jim tlačat cez blato. Počkej, proč to tady otevřel? Bo. Znič to. Kam jsem ho kalkol dole, já jsem ho trafil. Čo ti jebe? Ou. Ticha kone tady. Lol. Vidím ich. Tak já budem opravovat. Lol, on spadnul dolů. Čus. Eliminate, dobré. Tam další kill, pěkně. Nemáš zač. Kamo, to čo bolo? Oni sú na 202 SV, tam sú. Kemp je tam. Máš tu zvere potom. Kamo... Ďalší kill, lol, tak prejne. A to ríte. Hej, boys. Za tebou. Prosím, musíš ho dát. Ou. Pojď, mám ho. Ou. Tak mě pojď zvednou. Pod nás, ty. Za to čo urobili pre boha? Já nevím, já jsem, chápeš, v navádění a on... Nice, máme zónu. Dobre, pane. A jsme proti dvom. Hej, ale mám vohýnek. Sa zvihnite, to máte toto. Tak mě zvihněte. Zvihni ho. Tam máš teammatea, Hej, kokot. Tam máš teammatea. Už nám bežia dvaja. Ja som myslel. Ej, jestli mne si, ja nechci umřít. Come on, yeah. Ty nemyslíš vážne? Ja som ten drdol myslel. Máš oheň firavo, ne? Mám no, ale ja mám medkit. Kde sú? Na kokátke? 232, tam sa kempia. Jo? A sú niečím zastavení? Hej, sú zastavení. Úplne? Ou, on má knokol. Čím? Ostrovačkou. Už to strieľa. Ale aj jeho. Kamo, už iba jeden. Ožil ma, môžeš. Počkej, ja hľadu noknou toho druhýho. Daj ho. Ne, on sa vôbec stavia úplne. Nevadíš, ak jebli mu do toho. Ožil ma, prosím ťa. Jo, Brandy. Vydrž. Ty si kokot. No, tak ty chod s nimi. Choď po nich, Grandi, choď po nich. Kamu... Jaj, bože, už tam iba jeden. Dobre. Dík. Počkaj. Máte niekto... Shieldy tu máš. Ale skôr rapečka, a som bandáš. Zóna. My sme v. Dobre. Oni idú pro drop. Tam noc houpaček je. Kámo, tá balistika ma raz zožne do smrti proste. Vidíš, čo tam robí ani? Vidíš, že sa vstávajú? Ja som ho knokol som ho. Kam presne? Mážo, poď. Poď. Do lesu. Ja viem, musím. Pfff.
Dobre, mám ho. Victory! Nice. Kámo, my jsme to vyhrali! Já jsem ho eliminoval. Já se jdu zabít. Wow, já se to normálně stydím. Kámo, my jsme to fakt vyhrali. Ale no. Já se za to stydím. Prečo? A mi zamrzla. Mám 0 killů. Mi zamrzla hra. Koľko killů? Mi zamrzla. 0. Aha. Kámo, 4 já killy. Dúfam, že ani bývajú, že toto pôjde zajtra, samozrejme. A to dali ste to vlastne. No, vyhrali sme. Počkaj, ja sa niekomu musím poslať teraz, hej. Ach jo. Dobre, môžem, aj, vy sa musíte dať ready. Dáme si kosmonauty.